Čau, my jsme kluci z bunkru a napadlo nás, že si založíme kanál na Instagram, že tam budeme natáčet videa z našeho bunkru, tak prostě za follow a like. Natáčím s mým kámošem Šimou. Čau. A dneska budeme dělat věc z našeho bunkru, že tady tu hlínu dáme pryč. A tady to vlastně přivrtáme a dáme tam další dřevo. Jo. No tak my se vám ozveme, až to bude. Tak čau. Tak řekli jsme si, že to tady celý tak, tady to jsme vyklidili, igelit a tak. A tady to celý vykopem do roviny. Tady uděláme jako uličku, tady bude díra. Bude to tady jako díra, kde budeme mít, jako, kde bude to hlavní. Uděláme tady střechu, uděláme to jako, trošku to prohloubíme, možná trošku schody zrekonstruujeme a trošku to tady jako uděláme hezčí. Tak, čau.